Dámy a pánové, chlapci a děvčata, v září je tady. A s ním přichází i kulturní nabídka městských kulturních zařízení na tento měsíc. Na co se tady můžete těšit, a co vás nemine? Tak jednak je to ve výstavním sále výstava dvou Matadorů krajinobalby tady z našeho regionu pana Jaroslava Najmana a Vladimíra Vlka, výstava se. Otvírá od 7. do 26. září a jmenuje se Krajina našeho srdce a neb 154 let v plenéru. Pánové dohromady mají a nesou toto číslo hrdě na triku. A je to vidět i v jejich výtvarné práci. Městská zámecká expozice nám pomalu přechází do takového podzimního provozu, nemá otevřeno už každý den v týdnu, ale pouze o víkendech od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin. 15. září v neděli se můžete přijet podívat do Bělé pod Bezdězem na pravidelné posvícení, které se odehrává na Masarykově náměstí. Na co se všechno můžete těšit, tak to vám právě teď řeknu. Celé, celé posvícení se koná pod jedním jednotícím tématem a tím je Valčtejnové a lov. Samotní Valštejnové navštíví, nebo rodina tedy Valštejnů, navštíví náměstí hned v 10 hodin a s ní přijde i trubačský soubor střední lesnické školy ze Šluknova a zahraje několik lesáckých pozdravů. Od 10.15 se můžete těšit na komedianty na káře, kteří přivezou sebou představení, které se jmenuje Cirkus. V 11 hodin je vystřídá hudební kapela Těžká pára. Od půl dvanácté do 12 vystoupí Sokolníci. od 12 hodin do půl jedné otevřou komedianti na káře žonglerskou dílnu. To je určena pro všechny, kdo si chtějí zkusit, jestli to taky dokážou tak dobře jako komedianti na káře. Od 12 hodin 30 minut opět těžká pára v půl druhé se vrátí Valštejnové a opět uslyšíte lovecké signály ze střední lesnické školy Šluknov. V půl třetí opět vystoupí sokolníci, aby předvedli to, co jejich dravci umí ve vzduchu i na zemi. V 15 hodin vystoupí komedianti na káře s pohádkou o Nebojsovi a všechno zakončí těžká pára, která opět zahraje písničky, které se hrály kdysi dávno. Kdo je na tom tak jako já, tak se může přijít právě podívat 15. září na náměstí do Bělé pod Bezizem na Masarykovo náměstí a tam zjistí, co ta těžká pára bude všechno hrát. Písničky jsou to určitě, a zcela jistě žertovné, veselé, možná někdy až trošku lehtivé. Ale to nám vůbec nebude vadit, protože v rámci jarmarku bude i bohaté občerstvení, takže přijďte všichni. Letos ten jarmark má ještě jednu takovou zvláštnost. Oproti těm ostatním, které městská kulturní zařízení připravují, tentokrát půjdete na farmářské trhy. Protože slovem je spojena, spojen podzim a s podzimem jsou spojeny výpěstky ze zahrad, plody stromů, ovoce, zelenina a další pochutiny, například i maso. Takže já si myslím, že si přijdete na své. Kromě toho, po celou dobu od 10 hodin do 17 bude probíhat Den otevřených památek v Bělé pod Bezdězem v rámci Evropského dědictví, kulturního dědictví budou otevřeny památky, jako je zámek, kostel svatého Václava, radnice, Česká brána, dokonce i sklep na městských kulturních zařízeních, takže se budete moci přijít podívat. Letošní moto památek otevřených je památky v jiném světle. A my jsme se rozhodli, že to jiné světlo je, bude světlo, které vychází z promítacího přístroje. A proto se budete moci na každé z těch památek podívat na krátký film, který bude věnovaný kultuře, historii, památkám. U každé památky bude vždy stanoven, stanovena hodina, kdy tam bude Martin Weiss v rámci filmového klubíčka Neoraného mít k tomu, k, tomu, k tomu snímku, který v té, které lokalitě, v té, které památce bude promítán, tak bude mít takové krátké povídání, uvození do toho problému, bude povídat o autorovi, případně bude vyprávět o tom filmu, v jaké době vznikal a tak dále. Takže v podstatě to bude takové filmové políčko neorané na několika místech. Vy se můžete přijít podívat na všechny ty filmy samozřejmě zdarma a na závěr v 17 hodin 30 minut se můžete přijít podívat do městských kulturních zařízení, kde bude promítán film Údolí včel. Takže těšíme se na vás 15. září na Masarykové náměstí a v památkách Bělé pod Bezdězem a my pokračujeme dál v tom, co jsme pro vás přichystali na tento První školní měsíc roku 2013. 21. září se můžete přijít podívat na strašidelné nádraží, ale nebojte se, půjde hlavně o veselou. Pohádku s mašinkami. Pohádka se odehraje od 15 hodin v komorním sále městských kulturních zařízení a vstupné je jako vždycky 30 korun. 27.9. se můžete přijít podívat na Ondřeje Suchého a jeho filmové klubíčko v komorním sále od půl osmé, vstupné 60 korun. 29.9. zahajujeme další vernisáží, výstavu, která je věnovaná člověku, který se zapsal nejenom do české literatury, ale i do historie Bělé pod Bezezem, protože tu nějaký čas pobýval. Jedná se o Ladislava Fuxe. Výstava Svět Ladislava Fuxe bude otevřena 29. září od 16. hodin. V rámci Vernisáže bude také představena kniha, která je věnovaná právě Ladislavu Fuxovi a která vyšla teď v nedávné době. A na poslední akci, kterou bych vás chtěl pozvat, tak ta si se začíná v září 30., ale pokračuje až do října do 6. a je věnovaná knihám, knihomolům nebo i těm, kteří e, neradi vracejí knížky. Proto je připravena amnestie, protože to se v týdnu knihoven, který právě v té době bude probíhat, dělá. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, těšíme se na vás, buď v městských kulturních zařízeních na našem komorním sále nebo výstavním sále, anebo přímo na Masarykově náměstí, a to 15. září na tradičním bělském posvícení. Mějte se krásně a těšíme se na vás.